Takže nás lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa. V tomto videu si vyhlásíme tři vítěze v soutěži o Simt. Je to velmi krátké video, ale je to jenom vyhlašovací video. Takže dneska si tady na téhle stránce vybereme random tři komentáře, kteří právě budou ty výherní a tyhle tři lidi vyhrajou teda poukaz, čtyřměsíční poukaz na zlatou verzi Simtu. Takže jdeme na to. Tak, velmi důležitý bylo teda, abyste dali hashtag chci simt, což většina z vás dala. Já si to tady tu, tu frázi přesně i s tím hashtagem skopíruju. Většina z vás to tady dala. Máme tady nějakých 59 komentářů. Předpokládám, že to bude i tou mou odpovědí, ale nevím, možná ne, no asi spíš jo. Takže moc vám děkuju za gratulace tady a že jste se zapojili do té soutěže, je to fakt super. Tak, já si teda nejdřív vlastně musím skopírovat odkaz na tohle video. Odkaz hodím semka. Tak, a teďka tady dám právě keyword filter. A když si skopíruju hashtag chci simt, tak mě to tady nande přesně 26 komentářů tady s tímhle hashtagem. Takže můžeme jít na vyhlášení vítězů. Takže první vítěz o SIMT na 4 měsíce se stává Filip Soukup, CL8LK. Doufám, že to říkám dobře. Super videa, asi nemám co vytknout, ale před pár dny mi akorát vypršelo předplatné, tak to zkusím. Jak fakt dobrý videa, pokračuju dál. Určitě budu, moc děkuju za podporu a získáváš ode mě SIMT na 4 měsíce. Tak vybereme dalšího vítěze, tak je to Horis Manik, také se přidávám ke gratulantům, tvá tvorba je pěkná, rád se na ní koukám, hra SIMT vypadá zajímavě a proto chci SIMT, jasně. Takže taky moc děkuji za podporu a získáváš ode mě čtyřměsíční předplatné na hru SIMT. Tak a vybíráme posledního vítěze a posledním vítězem se stává... Dom Časťasný 5096. Moc gratuluji tisícím odběratelům. Za mě upřímně kritiku ani dávat nemusím, jen dál pokračuji ve, ve videích. Nejlépe ze Simtu chci SIMT. Tak jo, takže taky moc děkuji za podporu. Takže vy tři získáváte SIMT. Já moc děkuji, jste se všichni zapojili do téhle soutěže. Gratuluji všem výhercům. Výherci, ozvěte se mě na tento e-mail, který právě vidíte na obrazovce zároveň já vám teda odpovím na ty vaše výherní komentáře, takže, takže nějak tak se musíme skontaktovat, doufám, že to všechno klapne a já se sama loučím a u dalšího videa zase ahoj.